Jak ty jsi už takto? Tam se dostane. Tam se dostane a já můžu odfouknout. To je pravda. Vláček, to mám! Tady mi přijde, že to je ten velký. Nevím. I wonder... Počkej. Počkej. Lídej Skáče. mě, aj! Skáče někam nahoru. No a já zase dolů. Neumí. Ty pak, Tak, kurva. Nic mě neviděl. Ty se neměl to ukazovat. Na prdele, Prostě skakoval. a vypadni, vole. Vypadni. Za tebou. A něco to laguje. To nejde, mě se to laguje, dámy a pánové, kočky a holky. Ko? Kočky a koťata jsem chtěl říct. V tom spěchu, jak jsem byl naštvaný na to, tak mi to najednou takhle vlítlo. A chtěl jsem to říct, no. Kočky, holky. To si vezmu za postavu. I'm going to live in hell out of him. Klasa. Já chci skauta. Mám skauta. Ach je. Nemáš, můžu být jen 2. Tak co dáme? I don't know. Já mám 4. Štveru, jo, já taky. Ať se mi to prosím přestane lagovat. Spyro se zase surfuje. Pozadu, popředu, po boku, po hlavě. Co? Surfuje Pyro. Ne, Surfuje jako, že neběhá. běhá. A lítá vzduchem. Kdyby se to tak nelaguje, ty nenatáčíš. Teď se mi to zase laglo. Mně se to taky laguje. A to jenom na téhle mapě se mi to laguje. No je tam s tou mapou asi. A nebo serverem, jsem tady. Počkej. Dámy a pánové, bratrance vyrušil bratr, takže teďka to bude chviličku bez něj. Takže díváme se na Pyra, který má stejnou čepku jako já. A zrovna tady bojuje proti Sextonovi. Jako jedinej. V úvozovkách. No tak. On to možná přežije. On to musí dát. A tak sek, bum, cím, bum. Bum. Tak na chvilku odešel. Jo, chápem, už jsem tě omluvil ve videu. Slyšel jsem. Já na něj, mám právo na poslední večeři. No. Může být taky tvůj brácha ve videu, no. Jak jako? Protože může být normálně ve videu. Hezký český polí. Když nenatáčím, tak mám hodně FPS a teďka když natáčím, tak mám